113 linky S1 dopravce České dráhy do stanice Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží, Bohumín a Varšava Gdaňska s odjezdem 6 hodin 15 minut přijede nástupiště číslo 4 jižní část. The Eurocity train number 113 service EX1 operated by České dráhy to Pardubice, hlavní nádraží, Olomouc, hlavní nádraží, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží, Bohumín and Varšava Gdaňska. Departing at 06:15 will arrive at platform number 4 south section.